Vedoucí tým tabulky Liberec byl soupeřem rožnovských Sršňů v 18. kole první florbalové ligy. Favorizovaní hosté hrají v černých dresech. Už v této úvodní třetině rozhodli o svém vítězství. Hned na začátku třetí minuty překonal Vali střelu z dálky golmana Panaše. Liberec se stále víc tlačil před bránu domácích. Ti odolávali ještě 5 minut, ale pak během 17 vteřin inkasovali v rychlém sledu 3 góly. Šňůru začal v čase 7 minut 17 vteřin pohotovou dorážkou Veselý. 7:44 lovil Panáš míček ze své sítě po třetí. Rožnov se snažil odpovědět a k nebyl chvíli po vhazování vypálil na libereckého brankáře Strýčka. Ten ale jeho střelu zneškodnil a založil rychlý protiútok, ze kterého dal Veselý čtvrtou branku hostů. Liberec dostatečný náskok uklidnil, polevil v tempu a hra se vyrovnala. Sršní dostali více prostoru a několikrát ohrozili branku soupeře. Ve 14. minutě pak Doležel zamířil přesně k tyči a snížil náskok Liberce. Radost domácích fanoušků však netrvala dlouho. Během necelé minuty hosté znovu vedli o 4 góly, když jejich útok zakončil Ferdán. Do konce třetiny přidali ještě jednu branku a upravili skóre na 1-6. V dalších dvou třetinách Liberec úplně ovládl palubovku a ušetřil Sršňům další rekordní porážku 2-16. Ti se v tabulce propadli na 9. příčku a budou muset bojovat o účast v play-off. Hned v příštím kole je doma čeká důležitý zápas s 8. hat-trickem Brno.